Představitelé Letohradu a chorvatského města Daruvar stvrdili svými podpisy dohodu o partnerství mezi oběma městy. Vyvrcholili tak roční námluvy mezi samosprávami obou měst. Vstupem Chorvatska do Evropské unie totiž vznikají nové možnosti vzájemné spolupráce. Připravujeme se za infrastrukturní projekty, kde nám taky je zapotřebí nějaké partnerství, ale přes hranici, které nám získá ještě nějakých bodů a možnost, aby ty projekty prošly. Každá zkušenost je dobrá a ten, který rád poradí, tak může být jenom dobrý kamarád. Že jo? Daruvarský starosta by rád spolupráci viděl jak v ekonomické oblasti, tak v oblasti cestovního ruchu. Jeho město totiž leží na termálních pramenech. Jedná se o tom, že i Letohrad, i Daruvar chtějí svým občanům zajistit lepší podmínky ubytování vlastně celého toho jejich života. Jeden z problémů v Daruvaru je to, že v té naší válce poslední dost hospodářství kleslo, byli jsme umpazdou na 5 roku a teď je zapotřebí ty podniky zase dát do funkce. O výhodnosti právě podepsaného svazku je přesvědčen také letohradský starosta. Chorvatsko vstoupilo teďka do Unie a s panem starostou samozřejmě řešíme nějaký možný společný projekty. Má kupu otázek, jak to funguje, jak se žádá, co lze, co nelze. A já věřím, že už ta naše 7letá zkušenost s realizací projektu bude moct být taky nějakým stylem dobrou zkušeností, že budeme moct dát dobrou radu. A věřím taky, že se podaří najít nějaký společný projekt, aby i Letohrad z toho měl nějaký užitek. Stačí jen popřát, aby se letohradským a daruvarským spolupráce dobře rozvíjela. Z Letohradu Pavel Vrba, Orlický net.